Skromné živobytí a přitom jsou ty hory naše prý plné pokladů. A jak tak přemýšlel a snil si, jak by to bylo, kdyby byl bohatý, tak najednou se ozvalo Konráde. On se lekl, otevřel oči a před ním stál velebný stařec, jo, to tak musí říct, velebný stařec nadlidských rozměrů. A měl dlouhý bílý vous a měl dobrácké jiskrné oči. A pokračoval ten stařec, Konrád, když mi dáš nejlepší ovečku ze svého stáda, tak nebudeš litovat a já ti pak ještě řeknu, kdo jsem. Ten byl tak vyděšený, ukáž, jak byl vyděšený, tak byl vyděšený, že Rafael Klarinet, ne, šel do svého stáda Rafael nejkrásnější a nejlepší ovečku a donesl ji tomu staříkovi, staříkovi starci. A ten ji opatrně přebral a řekl, já jsem praděd, nejmocnější ze všech duchů v těchto horách a jsem taky strážce těchto hor. A protože jsi byl tak hodný, tak já tě ukážu svoje podzemí. A luskl prstama a najednou byli v obrovském podzemním sále, který byl větší než tento. A tam byly samé poklady a ten praděd, ten praděd řekl, ano, rozhlédni se a vyber si něco, co se ti bude nejlíp líbit. A Konrád říká jenom jednu věc. A praděd řekl, však já jsem si taky vybral jenom jednu ovečku. A na ta slova ten praděd zmizel. A teď ten Konrád koukal a vybral si nádherný prsten. Ale vemte si to, jo, on byl chudej. Teď tam na něho už nikdo nekoukal. A teď on tam viděl tolik věcí. Tak ještě chmátl tou rukou po jednom nádherném zlatém zdobeném svícnu. A jen se ho dotkl, tak zazněla strašná rána, se ozvala. Konrád bezvědomý spadl na zem a probral se zase až na té své louce. Ale pozor, to už, on tam sice byl na tom stejném místě, ale tam vyrostl kopec obrovský, větší než všechny ostatní. On tam ležel, okolo něho už nebyla ta šťavnatá tráva, ale taková ta ostrá horská, a vřez a takové věci. A tak se rozhlídl a ten praděd se tam zase objevil a řekl, pořádně se rozhlédni dokola. Vidíš ty nádherné horské řebeny, ty horské kupy, údolí, strže, studánky, kam chodí pít zvěř a potoky, potůčky a pod náma ty lesy a ty louky a to je tvůj domov. A to je to nejdražší, co máš.
a pohled na tady tu nádheru tě uspokojí daleko víc a přinese ti daleko víc štěstí než všechno zlato a drahé kameny. A od těch dob máme horu praděd a určitě se mnou budete souhlasit, že ty naše hory jsou to nejcennější, co tady máme a musíme je milovat a chránit.
Chci vyhlázovat člověk. Jsem ozbrojen. Krávy číhají. Váši, jsou to bíložravci. Thank you.
sedět doma, když můžeme do luftu. Nazdar!